Takže jsi v online, Dave, tak popiš nám tuto situaci tady, kurník, co se tady stalo? No tak... Je to prase, kurva! No je tam, no. Říkal jsem na člu. Tady je lovec. Tak pane lovec, je váš osobáček, myslím, ne? Ano. No, tak to je velice solidní. Tak tady ho máme, kluka. Je to krásná rybička, nádherná. Bude do vody spát. Tak. Jo. Krásný. Nádherná ryba. Máme tady menší karptolk. Máme tady dva humříky. Jednoho humříka, druhého humříka a třetí největší vymakaný humřík tady. R4, R2 od dřevu, papuso, leď dom, je to tam? Je to krásný, polovánoční kapřík. Nádherná stará ryba, vybarvená, krásný obsah, velký. Paráda, mám z něho strašnou, ale strašnou radost, pičo. A byďte v klidu. Děkuji, brácho. Já ti to není lesí. Pa. Děkuju Radkovi za R2, je vidět, že to chytá. Krásná ryba. Zabrala z krvného místa na plovku ananas od Radka Řeháka. Nádherná ryba, děkuju Rade. První kapre ze svátky na R2, nádherné blížko má. Můžeme pustit, můžeme rychle jít na další. Tak jo, děkuju kámo. Tak se podívejme. Po 4 dnech 3 kilových se konečně usmálo šestičko na jalapeňos. Krásná ryba, čistá. Děkuju. Radku, děkuju.
Máš ho, ale je menší. Viděl jsem ho. Byl v pařezu, piču, zase aha. Tak 3 metry v hloubce. Pařezu jak hajzl. Kupo. Tady to byl záběr krásný. Brácho, je to trampič. Takhle jsem se k pařezu do 4 metrů. Nejsem moc metrosexuální, ale musím si pochválit. Byl pod řízkem, ale... Moja manka neumí plavat. Krásný, krásný. Pojď a foť. 6 kg, ale byť v klidu. Ani ájev. Byť v klidu a byť v klidu. Naše heslo, byť v klidu. Že iPhone je. Má ho. Má ho, ono bylo. Jak ho vydoloval, pičo, co? Jo, že? On tam nejel. Ahoj bráško, pičo, ty tam byl zaseklý, pičo. Jak já v hospodě. Pánové, konečně jsem si udělal po těch letech odchováček. Jsem rád. 29,50. A smyček. Doufám, že se konečně někdy přehoupnu přes 30, ale konečně jsem rád aspoň na toto. Francouzáka. To je bomba krásná, čistá huba. Po 2 hodinách zavezení z neznámé vody přišla krásná ryba. Doufám, že přijdou další, že jich se tady víc, tak uvidíme. Tak doufejme. To je dobrý bal. Uvidíme. No, trošku. Ty vlez za ním, ty serabíku. To je pecka. Do té vody ani nevejde. To je prasátko, ten se nebál napapat. Zachutnalo mu, nebudu říkat co, protože sežen si své kule, ale je to z první řady, jedné topky a myslím si, že stojí krásně. Tak máme stojí. A svíte na něho. Tady je maminka. Je lepší než pes, hoši. A svít na něho, nebo kdo má ten čel, to nesvítí tím hodně. Jo, už. To probírá?
protože byl dlouho na břehu. Byl dlouho, ale bych měl taky nedal ani metr. Čo, ne, nádherná ryba. Tam není ta prcka moje. Pupek, piča. dobré. Jo, dobré, ne, říkám. Dej ho do vody a za odsazovat, tak ho rozhýbej. To si nezakončil. On chytne tu lajnu. Takto, tak, přesně. Koši, tento je fakt, to je vypasenec. No už chytá, už. Jak si 3krát lokne, už to začíná. On byl válený. Ještě ho tak pod lap, tak přesně. Jak to děláš? Jenom. Tak pojďte, chlapi. Točíme. Točíme? Už se probral. Už. Tak pojď. Tak pojď domů. Díky, ahoj. Čau. Díky. Vidíte? Píče, to je bomba, ketele. Kousek solidní. Solidus. Solidus na 20. Paráží jsou. 15 minut. Mohou plážit tady v vodě. To podaří, že se ještě dělí pořád. Krásný to. Takže po 2 dnech bez záběru jsem tady vymýšlel nejjemnější montáže a přišel tady ten krasavec 2,8 metrů. Malo se nevešel ani do vody. Asi. To nádhera. To je nádhera. Už je opatrný záběr. Nám to povytáhl, popustil, pomalinku sníh, se pomalinku pohyboval a tak jsem to vzal. Taková krásná rybička, nádhera. Pojď si pustit. Nádherňáč. Tak pojď, ať netrápíme dlouho. Tak jo, nácho. Nádherný soubor. Nepodaří ještě koukat. Je to mocná ryba. Krasavec. Tak pojď, ještě nebudeme trápit. Tak ještě má nějak žajzl. Tak čau.